Ahoj děti, podíváme se na stranu 33, mnohoúhelníky. O mnohoúhelnících teda nic nevím. Když se podívám na první rámeček, začíná to lomené čáry. Co mají lomené čáry společného s mnohoúhelníky? Podíváme se na video. Tak, Teresko, mnohoúhelníky, co to je? Lomené čáry mohou být uzavřené. Jak to myslí uzavřené lomené čáry? Nyní podle pravítka rýsuje Tereska, lomenou čáru a konec se sešel se začátkem a uzavřela jí. To je uzavřená lomená čára. Lomené čáry mohou být otevřené. Předpokládám, že se ten konec nesetkal se začátkem. A je to, tady je to otevřené. A k čemu mi to je? Mnohohelník je část roviny, která je ohraničena uzavřenou lomenou čárou. Která sama sebe neprotíná. Mnohoúhelník je tedy toto. Když je to část roviny, která je ohraničená uzavřenou, lomenou čárou. A z tohle by šel udělat mnohoúhelník, Když bychom sem ještě dodali jednu část, a byl by to taky mnohouhelník. Bezva. Podíváme se dál. Tady budeme asi mnohoúhelníky nějak třídit. Podíváme se, jak. Takže mnohoúhelník, uzavřená lomená čára, mnohoúhelníky můžeme rozdělit podle toho, kolik úhlů svírají jeho strany. Svírají tři úhly, mají tři strany trojúhelníky. Jeden, dva, tři úhly, jeden, dva, tři strany. Tři, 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 tři. A říkáme jim trojúhelníky. Bezvadný. Svírají čtyři úhly, mají čtyři strany. Takže že by čtyř úhelníky, čtyři úhly, čtyři strany. Čtyři úhly, čtyři strany, čtyři úhly, čtyři strany, čtyř úhelníky. Slyšíme tady ty čty, tu čtyřku. A jako mnohoúhelníky, tak čtyřúhelníky. No a dál svírají pět úhlů, mají pět stran, jsou to pěti úhelníky. No a ty tečky tady dole mě asi znázorňují, že mohu pokračovat v šestce. Šest úhlů, šest stran, šestiúhelník a tak dále a tak dále. Takže já už dokážu poznat, Mnohoúhelník a také ho dokáží pojmenovat Trojúhelník, čtyřuhelník, pětíúhelník. No a když se tady na to dívám, tak vidím, že mezi čtyřúhelníky patří čtverec a obdélník. Velice zajímavé zjištění.